Vítám vás u dalšího dílu podcastu Rozkročena nad zrcadlem. Mé jméno je Zuzana Křížová a vy posloucháte a vlastně teďka i sledujete poprvé podcast nejen o sexualitě zabalený do krásna. A dneska tady mám výjimečného hosta, který vlastně není úplně jako hostem. A je to moje máma Eva Křížová. Vítej, mami. Děkuji. A věřím, že tady jako se mnou není naposled, ale teďka nově, tak právě Rozkročena nad zrcadlem, tak bude mít i videopodobu, sem tam, nebudou to všechny díly, takže se zachová určitě pravidelnost jednou za týden, ale... Nebude se to jmenovat sem tam. Ale nebude se to jmenovat sem tam, akorát, že nejsme v Rozkošné svatyni a nejsme tady jako ve Vagíně, když to bylo hrozně hezký to natáčet i tam, ale jsme tady právě ve Storynest studiu v Brně a tohle je taková alternativní podoba našeho podcastu. Ale dnešní téma tak je menopauza. A vzniklo to na základě toho, že jsme měli teďka workshop společně s mámou, nebo máma byla hlavní vůdce tlupy a já jsem byla takový jako trošku tam doplněk a podpora. A já jsem to vymyslela, trošku se do toho tě mami dotlačila, trošku. Je to tak. Stejně jako jsem si uvědomila, že do toho byly trošku dotlačený všechny ty ženy, co tam přišly. Takže se to neslo na podobné vlně. Ale mně přišlo hrozně důležitý otevírat to téma menopauzy, protože pořád se o tom tak jako ne za mě dostatečně mluví, a nebo se o tom mluví pořád tak jako, že je to trošku taková jako nemoc. A to se mi vůbec nelíbí. A od tebe na to mám právě úplně jiný pohled a říkala jsem si, že je hrozně důležitý, abyste tu svoji nějak jako nacítěnou podobu té menopauzy předávala dál a sdílela s těma ženama. No a proto jsem tě do toho trošku dotlačila, že jo? A jsi ráda? Moc. Myslím si, že ten workshop byl skvělej, protože tam většina, nebo skoro všechny ty ženy, tak to dostali od svých dcer jako dárek, nebo takže bylo hezky vlastně být v tom prostředí, kdy každá ta žena měla hezký vztah se svou dcerou a vlastně si vzájemně jako kdyby předávali ty ženské tajemství a informace. Takže ta energie, která tam vznikla, byla moc hezká. A já, to už víš, že označení menopauza nemám úplně nejradši. Daleko lepší mně přijde slovo přechod a nebo klimakterium, protože menopauza je vlastně jenom ten okamžik toho, kdy přijde poslední menstruace a takhle se tímhle termínem označuje celý to období, což si myslím, že není úplně v pořádku, že jo. Jak někdo řekl, že u mužů se taky neříká erektopauza. Je to tak. Takže, erektopauza rozhodně není tady ve slovníku. Jo, takže no. No ale já jsem si, promiň, chceš něco říct? No jenom ještě chci říct to, že to, co jsi říkala, jako že ti to přijde, že bych měla sdílet, tak můj přechod proběhl tak, že jsem si řekla, že prostě až to přijde, takže prostě přejdu na zelenou, jako na každém jiném přechodu. Nechodím na červenou, aby to bylo v pohodě a tak se to prostě stalo, takže jsem jenom přišla dobře na zelenou do jiného období ženy, do období vlastně královny, zralé ženy, vědomé. A myslím si, že to období má spoustu krásných příležitostí, krásných okamžiků a není potřeba se na to dívat jako na něco, co je vlastně pauza a už nic. Je to tak. Takže vlastně přecházet na zelenou, tímto tenhle podcast končí a začíná. Ne, řekla jsi to moc hezky, ale právě si myslím, že spousta žen to jako nevnímá, takže přecházím teďka do období královny a do té zralé ženy, která vlastně už jako ví a zná to svoje tělo a dokáže si ho užít v úplně jako jiné kvalitě, ale spíš, že je to takový jako provázený hodně strachem a že moc neví, co od toho čekat, anebo je straší všichni, no počkej až po přechodu a vaginální suchost a pak prostě už na to nebudeš mít vůbec chuť a je to spojený i s tím, že jako často ta žena je trošku jako vyřazená už jako z toho z toho provozu, jako minimálně sexuálně a to mi přijde hrozná škoda, ale než se do toho pustíme, tak já jsem si říkala, že bychom mohli začít recenzí. Jako my máme hrozně málo recenzí z našich workshopů, protože ne každý, i když mají rozkoš rádi, a já to moc
dobře, jako vím a chápu, že ne každý tak chce dávat recenzi na to, že byl jako v sex shopu, i když tomu teďka říkáme spíš jako butik s erotickými hračkama, ale ne každému se chce sdílet to, že prostě si byl nakoupit nějaký hračky pro svoje potěšení, a nebo že byl na workshopu, kde se bavilo třeba o masturbaci nebo o tom, jak si to udělat hezký a soustředit se to na intimní masáž, ale teď, no. Promiň, já si myslím, že úplně stejně to i s tou menopauzou nebo s tím přechodem, že málo která žena to chce sdílet, že většinou si to tak jako nechává pro sebe a nechce tady o tom úplně moc mluvit, protože pořád je to v takovým tom informačním poli jako něco, co vlastně není úplně jako cool a fajn, takže jako lepší, že se tvářit, že vlastně to skoro neexistuje. Přesně tak. A na to třeba o tom mluvit jako se svým partnerem doma, že jo, co prožívám, nebo i případně jako s svojí dcerou, jestli mám dceru, že? A s kamarádkama a přijde to hrozně důležité to sdílet, ale já chci přečíst tu recenzi, protože je hrozně hezká a cením si každé recenze, která přijde, a zrovna tahle byla fakt jako krásná. Takže byl to dárek od mé starší dcery a znáte to. Nejdřív nevěříte, nechcete jít a pak tedy jdete. A je to úžasný, příjemný, poučný, prostě moc fajn večer. Jsem potěšená, šťastná a holky z rozkoše vřele doporučuji. Čeká to na vás krásné, bezpečné prostředí, výborné pohoštění a jemné, milé, nenásilné povídání. To nenásilné miluju. Vzdělávání, dále nádherné prádla a plno jemných pomůcek. Všechny ženy by měly navštívit vás a vaši rozkoš. Děkuji s láskou a obdivem. To je tak krásný. A já si myslím, že a nejen my, já si myslím, že všechny ženy z toho večera si nesou nějakou takovou tu esenci toho vyživení, toho rozkvětu a takové jako jiskry dál. A teď si říkám, jak to vlastně jako je podpoří v tom, jako otvírat tu konverzaci s dalšíma ženama, že jo, nebo nejenom se ženama, ale teďka, jaký vlastně ten vztah, jako to ještě otevře s těma třeba jejich dětma, jasně, no, partnerama, a přijde mi to prostě hrozně hezký a důležitý. A to, co jste vlastně řekla, tak z toho bych vytáhla to slovo sdílení, protože mně přijde, že úplně nejvíc my si bereme z toho, když sdílíme s někým příběhy, protože nikoho nepoučujeme, nikomu neradíme, nikomu neříkáme, jak to má dělat, a jenom mu vlastně jako sdílíme svůj příběh, ve kterým on se může uvidět, nebo v tom může dostat nějakou informaci, inspirovat se, a to mně přijde, že je nejvíc důležitý. A když je to v tom zdravým ženským kruhu, prostředí, kde ty ženy vlastně se můžou otevřít, protože se cítí bezpečně, přijaty, nikdo jako je nesoudí, tak je to úplně nejvíc léčivý a vyživující pro všechny. A to si myslím, že přesně takovýhle prostředí se nám tam podařilo vytvořit na tom workshopu. To rozhodně. Na to, jaký byl takový počáteční trošku odpor toho, proč jsem tady, tak si myslím, že se nám to podařilo hodně překlopit. A mám, co pro tebe byla největší výzva před workshopem? Protože já sama vím, že vždycky se na workshopy samozřejmě, jako není mi to jedno a docela se na ní připravuju. Jako jak na některý nechávám už úplně volně plynout, ale zrovna si myslím, že takový workshop, který dělám poprvé, no, po druhé, po třetí, tak se na něho připravuju. A co byla pro mě výzva? No, byla jsem lehce nervózní, protože já nejsem úplně ten typ, který by jako musel sdílet veřejně a otevírat tady tyhle témata, i když už jsem absolvovala nějaké workshopy, ale tak jsem se na to připravovala, že jsem si četla různé jako literaturu, a teď jsem všude, jako když jsem to četla, tak jsem si říkala, no tak to je výborný, že jo, tady všude říkají, popisují ty změny na té fyziologické úrovni, ty hormonální, že jo, ty doporučuju ty doplňky potravinové, doporučuju, když prostě máš návaly, takže se máš chladit nebo si pořídit adekvátní oblečení. Vlastně mě to přišlo trošku až jako vlastně legrační, a říkala jsem si, no tak touhle cestou ne, protože tyhle informace si každá ta žena může prostě milionkrát všude přečíst, načíst, ale prostě úplně nejvíc je
vlastně sdílet ty svoje zkušenosti, svoje pocity a ten příběh. A pak samozřejmě tím, že jsem doktorka, tak to doplnit o nějaký názvy nějakých hormonů, anebo prostě něco z pohledu fakt jako té odborné části. Ale vlastně už jenom tím otevřením toho tématu a sdílením toho příběhu si myslím, že se vlastně postupně otevřela každá ta žena a vlastně každá z nich jako kdyby byla ta, která ten workshop vede. Takže to mně přišlo jako na tom úplně super, že vlastně šlo o to odemčít v každé té ženě prostě to, aby sdílela to, co ona má v ten okamžik potřebu, aby bylo slyšeno. A myslíš, že se dá na menopauzu připravit? To si nemyslím. Jakože připravit. Jako nechystáš se na to jako na dovolenou, že jako nebalíš si kufry a vybíráš si destinaci a neříkáš si jako nevolíš si termín, kdy pojedeš. Letíš do tepla nějakou dobu. Je to prostě taková dovolená last minute. Jakože prostě to přijde a to by nic jiného nezbyde, než prostě se rozhodnout. Ani se vlastně nerozhoduješ, to už je rozhodnuto za tebe, že? Ty musíš akorát prostě jet, no. Já jsem přemýšlela, jak ten dnešní díl pojmout. Asi to bude dovolená last minute teda, ale říkala jsem si, že vlastně můžeš si spoustu věcí načíst, čo? A je to v podstatě mi se hrozně líbí, jako Jane Cantor, tak to přirovnává k pubertě. Že je to taky jako takový vlastně jako období, kdy je taková hormonální bouře a menopauzy, že hlavní roli tam hraje progesteron a estrogen, ale to jsme říkali, že tak trošku vynecháme, protože to vlastně... Ale můžeme to říct, protože bude to vypadat jako... Jasně, bude to vypadat profesionálně. No, tak určitě, no. Tak prostě kolísá hladina estrogenu a progesteronu a na základě toho tak dochází k těm změnám toho těla. Ovlivňuje to samozřejmě jednak to, že můžou přicházet návaly horka, to jsou asi takový ty nejčastější symptomy, které se popisují. Taky popisuje se takzvaný brain fog, že máš takovou trošku zastřenou mysl a může být trošku já to tady popisuju teoreticky, jo, ale... No ale víš, co mě zajímá? Jak jsi to vnímala ty? Jestli jsi u mě pozorovala to období? Ne. Tak to je vám hodně zákeřná otázka. No, ne, ty jsi byla pořád stejně skvělá. Já si vůbec nějaký brain fog si vůbec nepamatuju, ale ne, tak já si pamatuju jenom, že jsi říkala, že máš trošku jako nějaký návaly horka. Je. To jsme byli tady na nějakém koncertě. Je to tak? Jo, to si pamatuju, jsem byl v Bobby na Gregory Porterovi. Přesně tak. Jo. A tam jsem najednou měla pocit, že mě je hrozně teplo. A já jsem myslela, že ti je vedro z Gregoryho, ale očividně... Asi to tak, no tak samozřejmě to bylo hlavně z Gregoryho, ale prostě bylo to i už vlastně tady v tomhle období. No, takže já jako vůbec, a to je právě to, co všem říkám, když za mnou přijdou ženy, třeba i na jiné workshopy a vypráví vlastně o té menopauze, nebo že z toho mají strach. A vždycky říkám, no ale jako měli byste mluvit s mojí mámou, protože jako tam mám pocit, že tím prošla úplně jako s grácí. No ale samozřejmě... Jde i o nastavení mysli. Jo. Jako pro mě byly důležité dvě věci. Jakože úplně nejvíc, co mě vlastně na tom přišlo divné, jakože už nebudu mít menstruaci a tím, že vlastně už jako nebudu plodná. Že? Když asi bych nechtěla dítě v 52 letech. Ale tak dneska se to všechno posouvá. Já si myslím, že i to je téma pro spoustu žen. Jo, ale to je takový vlastně zvláštní pocit, jako si tohle uvědomit. Jo? Takže s tímhle jsem si musela pracovat. A pak pro mě bylo úplně nejvíc asi zásadní, co mě změnilo ten pohled na to období, že jsem četla někdo, nebo jsem slyšela od nějaké ženy, že vlastně žena i v období, kdy už nemá menstruaci, takže nestrácí svoji cykličnost. Že to vlastně máme v sobě a naopak. Takže tohle bylo pro mě taky zásadní. Jo? A to si myslím, že jako přepisuje tu nastavenou informaci, že vlastně potom ta žena vlastně už jako snad nic necítí, nic jako... No, takže to bylo důležité a potom pak už vlastně jako jsem neměla s tím žádný jiný problém. Naopak jsem začala vnímat ty výhody, že vlastně můžeš jet na dovolenou, kdy chceš, neomezuje tě vlastně
menstruace. A pak nakonec třeba ani nemáš strach, že jako otěhotní, že je to taky pro spoustu žen docela takže vlastně je to svobodnější i v tom sexu, že jo, s tím partnerem, protože najednou prostě není potřeba nic, žádný ochrany pomůcky, že můžeš si to užívat jako úplně bez čehokoliv. Což právě já jsem viděla jednu studii, která, já vím, že nejsi moc na studii, jo, ale ta právě ukazovala, že sex po 60 tak právě jako pro ženy je mnohem lepší, než jako kdykoliv předtím. A komukoliv to řeknu, tak se hrozně diví a má pocit, že přece to už jako sexuálně nežije nikdo. Ale pozor, jako dneska, a to říkali dokonce na Evropě, vlastně. Že seniori mají mnohem víc sexu, než jednak tady jako lidi z nějakého středního věku, ale i mladí. Ano, to jsem taky slyšela, že dělali výzkum a vlastně ve 3 věkových kategoriích. Mladí, myslím, že středoškoláci, vysokoškoláci a pak kategorie lidí mezi 60 a výš. No a zjistili, že v průměru vlastně ta kategorie první, ti středoškoláci mají za 14 dní a lidi nad 65 let. Což pozor, jako tak 2 až 3krát středoškoláci. No. Jakože sex můžeš mít od 15. No tak zase jako... dobře, tak středoškoláci, kterým je 18, takže ve 3. ve 4. To zase nebudem tady rozbírat. Ale prostě mladí lidi. Ale to zase myslím, že bude téma na nějaký jako jiný podcast. To určitě. Obecně to určitě jo. Ale jenom jako, že jsem chtěla tady jako... Jo, že nic nekončí. Že nic nekončí, ale naopak. A spíš jako ten sex se to může taky samozřejmě přizpůsobit. A to je vlastně taky... Nebo nevím, nebudu se tě tady ptát na vaginální suchost, jo, ale to je jako taky docela jako zásadní v tom, že spousta žen tak to vnímá, takže vlastně už jako nejsou dostatečně vlhký, ale přitom to vůbec ani jako nesouvisí nutně s věkem, obzvlášť jako v dnešní době, kdy jsme pod fakt jako velkým stresem, tlakem na výkon. A to tělo nám třeba úplně na to nereaguje, na to vzrušení, jako tak přirozeně. A je to, úplně to nesouvisí třeba jako míra vzrušení jako s vlhkostí, což se taky docela málo ví, ale právě proto je hrozně důležité používat lubrikant. Chceš k tomu něco říct? Já jsem tě tady zastavila. Nezastavila, já jenom to poslouchám a souhlasím s tím, co říkáš. No ale, takže jako lubrikant je v tomhle zásadní, ale ať už je vám 20 anebo 60, je to úplně jedno, že? No, říká sexkoučka odbornice. Jako já jsem o lubrikantech jsem se dozvěděla od tebe, že to je vlastně lubrikant od miminka. Dobrý. Ano, samozřejmě. No počkej, ale to tady vůbec nemůžu říct. Ale ne, to vůbec nemůžu říkat. Ale lubrikant je fakt jako zásadní. A je to, on vlastně, když se vybere fakt kvalitní lubrikant, jakože kvalitní lubrikant, jako je třeba Iberloop, ten mimochodem jako je doporučovaný gynekologi po celém světě. U nás bohužel jako ještě tolik ne. A to jsem právě četla v té knížce od té Jane Gandrové. A ona tam píše, že vlastně tenhle používá při vyšetření ve své ordinaci u každé ženy. A to mě přijde skvělý, že? Protože to je taky téma. Jo, jakože já bych si přála, aby můj gynekolog tak používal Iberloop při vyšetření. Tak, ale můžeš si ho tam přinést. A já si ho tam přinesu. A on je takový úplně, teďka myslím ten Iberloop, je prostě úplně sametově hezký. Je sametově hezký a no v podstatě to. Ale tvůj gynekolog je taky sametově hebký, že? Jo, je úžasný, já mám moc ráda. Ale ten Iberloop je sametově hebký a no nebudu tady dělat jako produktový okýnko, ale je fakt jako perfektní a je i pro ty nejvíc citlivý ženy, muže a chcete ho. A když zrovna nemáte sex, tak si ho můžete dát do konečku vlasů tak. Nebo na pleť. Prostě. Ano, nebo je super na sport. On vlastně jako zpříjemňuje tření a to je vlastně to, o čem ty lubrikanty jsou. Oni zpříjemňují tření. Takže oni vytvoří takovou tenoučkou vrstvičku, která vlastně jako nakonec ještě způsobí to, že jste si ještě jako blíž a je to ještě intenzivnější. Takže není to bariéra, ale naopak, tak to podporuje ještě ten prožitek a hrozně to baví. Takže to jako doporučuji a právě jako vytvořit si ty ideální podmínky i proto,
abych se v tom sexu cítila vždycky dobře. Ale to si myslím, že platí v každém věku. Platí v každém věku, určitě. A my občas tak jako zbytečně trpíme. Dobrovolně. Protože nevíme, že to může být jako hezčí. A že si můžeme říct o ten lubrikant a že to nutně není jako nic takového. Že to není ostuda. Jako máme pocit, že jako... Jo, a to slovo, ano. To si taky myslím, že spousta žen prostě to třeba nechce přiznat, nebo prostě si řekne, ale vlastně nedokáže si říct o tu pomoc, nebo najít si to, co... Ale zase ne všechny ženy, ale prostě je to tak. Ale je to jako velké množství žen, nebo aspoň o kterých vím já. A je to téma a proto jsem tady tomu chtěla věnovat dostatečný prostor, protože fakt jako lubrikanty chtěla jsem říct do každé kabelky, ale na každý noční stolek a do každé kabelky klidně taky a udělat si to hezký a příjemný. Mně ještě přijde, že samozřejmě každá žena máme svůj nějaký životní příběh, každá jsme v nějaké situaci, kdy pro nás něco je vítaný a něco nevítaný, takže já nejsem teda odborník na sexologii, na gynekologii, jsou plicní doktor, ale samozřejmě i v ordinaci řešíme tady to téma někdy u pacientů, protože že dýchání je důležité i při sexu. To je. Takže někdy samozřejmě se tohle téma otevře, protože že ten člověk potřebuje nějakým způsobem komunikovat to, že třeba z toho důvodu, že špatně dýchá, tak třeba při tom sexu mu to dělá problémy. No a tak někdy sdílíme i takové jako příběhy a nedávno jedna prostě pacientka, paní, která už byla kolem 70, tak říká, že se chce zeptat na manžela, jestli je to bezpečný, že mám pocit, že jako nemůže dýchat. Říkám, jo, to je bezpečné, my se domluvíme na tom, jak bude vlastně používat ty dýchátka. Ono, aha, no, takže nakonec vypadalo, že paní by byla radši, kdyby pán jako už, kdybych mu řekla, že jako to nemůže, tak jsem říkala, no ale to je o té komunikaci, buďte ráda, že vlastně v tomhle věku ještě vlastně můžete mít ten sex, že ten partner jako chce, protože já si myslím, že je to hrozně důležité a hlavně je to nejzdravější, co může být, že bavíme se o tom, že orgasmus by se měl předepisovat na recept a když ta žena vlastně chce, aby byla co nejdýl v nějakým v dobré kondici a takže to souvisí hodně i tady s tím. Takže no a to je další věc, jo. Takže někdo prostě jako chce, aby mohl třeba mít ten sex dobrý a někdo už ho nechce třeba, protože využije toho, že už je po té menopauze, využije toho nastavení, který je v tom kolektivním vědomí a řekne, jo, tak to už nejde a se mnou už jako prostě to, jo, přesně, protože jako je to z nějakého důvodu pro tu situaci, kterou ta žena prostě má, tak chce mít radši prostě klid a nemuset třeba už s tím partnerem prostě mít žádný styk. Což je škoda. A já si myslím, že je to škoda, ale jako já si myslím, že potřeba respektovat, že každý to nějak máme. To určitě, já si myslím, že když prostě nemá chuť na sex, tak... Kdybys doma měla třeba nějakýho chlapa, který už jako nemůžeš ani vidět, tak bys možná nějaký byla ráda. No jasně. A nebo by nebyl zrovna k tobě úplně otevřený, vstřícnej. Jo. To chápu. Je potřeba prostě... Jako nechci házet všechny do jednoho pytle. Všechno, jo. To rozhodně ne. Ale na tohle ty vůbec nemyslíš. Ale myslela jsem si, jako, že když má ta žena hezký, harmonický vztah s partnerem, ale třeba ta bolest při pohlavním styku, myslím, při jako penetračním sexu, kterou třeba jako může popisovat, tak která ji vlastně brání v tom, aby se dál prožívala jako tu intimitu tímhle způsobem, tak mně to přijde jako velká škoda, že vlastně tady tohle zrovna, co se dá řešit a tak vlastně jí z toho jako vyřadí, že jo? A taky si myslím, že s tím souvisí ta představa nějaká jako společenská, že sex má v podstatě jenom jednu jedinou podobu a to, že jako je to penetrace, že? A pak se zapomíná na to, že samozřejmě stejně jako hračky, že jo, na vnější stimulaci, takže může dosahovat toho orgasmu, který nemusí být jenom s partnerem, že jo, důležitá je hrozně moc i nějaká jako masturbace, sebepotěšení a doporučuju se minimálně 3 orgasmy týdně, což
víme, jak to je s těma doporučeníma, ale v tomhle případě si myslím, že není nic ozdravnějšího, než orgasmus pro to tělo. A že je to důležitý si to tak jako dopřát a masturbovat, i když je jako ve vztahu. Nebýt úplně jako odkázaná na tady to. A myslím, že fakt jako hodně žen to tak má nastavených. No to si myslím, že je taky velký téma, tak hlavně jako naše generace. Já si myslím, že za nás jako vůbec nebylo takhle rozšířené to, že by byly nějaké hračky a téma vůbec ženské masturbace. Si myslím, že to je téma, který je i teď jako velký pro současné, že jo, třeba mladé holky, i když ty už to mají mnohem jako víc otevřený, ale jako pro mě to jako dlouhou dobu bylo něco, co jsem vůbec jako měla pocit, že tohle prostě jako hodná ženská nedělá, že? Může to dělat chlap, ale ne prostě žena. A ne ještě, a když tak musí, že jo, v kombinaci s tím partnerem, ale prostě sama sobě. Takže i tohle jsem si vlastně až docela v pozdním věku tuhle informaci musela nějak integrovat a přijmout a přepsat. A myslím, že ty jsi byla pro mě paradoxně jako ten, který mě tady v tomhle ukazoval. Je to tak, já jsem mámě dala první, no dobře, ne první, ale dala jsem ti první krásný vibrátor. Je to tak? Je to tak. A jsem na to pyšná. A chvilku trvalo, než jsem ho úplně přijala ze svého kamaráda. Takže chápu a proto říkám, že jako rozumím tomu, že prostě někdo to má nějak a nemá úplně vedle sebe třeba takovou úžasnou bytost, jako seš ty, která ty věci dokáže laskavě a jemně komunikovat a takže prostě potěšení patří do života, že jo. Ale právě teďka, když jsme narazili na ten vibrátor, tak jednak tak i spousta značek, které teďka nově vznikají, což mě přijde geniální, že už to tvoří víc ženy, ty hračky erotické a je to na tom vidět, že už to nejsou takový ty kopie, prostě duplikáty penisů, žilnatých dild, ale že jsou fakt jako vkusný a vůbec byste na první pohled neřekli, že to je jako erotická hračka. No ale třeba tady tenhle od americké značky Plus One, tak vyrobil přímo na období on nazve jako období menopauza, můžeme říct na období klimakteria. On je oboustranný, což vlastně souvisí i s tím, že právě jako nějaký ženy můžou pociťovat nějakou větší jako stuhlost a staženost v tom pánevním dnu, konkrétně v tom u toho poševního vchodu. A je důležitý právě s tím pracovat a uvolňovat to. A tady tenhle vibrátor právě má jakože dvě strany, jednu takovou širší, větší, jednou uší, takže aby právě i když tam třeba zažívá jako tu bolest při té penetraci, tak aby si to dokázala jako hezky rozmasírovat. A ještě je vyhřívaný. Prostě on se nahřeje na 38 stupňů, takže i to teplo tam působí a podporuje tu relaxaci toho svalstva. A přijím to úžasný. Víš, jakože se vytvoří takový produkt, který je vlastně jako je geniální. Říká vlastně, že je dobrý i třeba po porodu. A je výborný i po porodu, určitě. Jo, a takový heboučky. Všechny jsou heboučky. Ten design je krásný, takže právě si myslím, že tohle už je opravdu o něčem jiným. Jo. Hračka, jakože kvalitní hračka, by měla být taková, že s ní chceš mazlit, když si dáš do ruky. Ale zase je to individuální, některé ženy prostě chcou mít to klasicky, takže si to najdou. Ale a ideální je mít jako víc hraček. A střídat typy stimulace, ale nebo nemusíte mít žádnou. Je to jako na každý samozřejmě. Ale jenom, že tady jsou ty možnosti a je fajn o nich vědět. A je to důležitý. Brát to ne jako s tím studem, že si jdu něco vybrat, ale jako naopak hrdě. Prostě jdu si koupit něco pro svoje potěšení. A hlavně pořád je tam to. Můžu a nemusím. Jo, ale mám prostě tu možnost a mám tu svobodu v tom. Není na tom nic špatně. Je to tak. A ten stud a ten strach tak naopak jako nás hází do takového toho staženého módu. A myslím, že zrovna v tomhle období tak je důležité jako se uvolnit, že? A to jako netrvá, to období takových těch bouří, tak netrvá věčně, že jo? A ta rovnováha, nějaká hormonální se zase jako ustálí do nové podoby. A teď zase jsme u toho, že ten orgasmus vlastně
uvolňuje estrogeny, takže během toho, že oxytocin, hormon štěstí, takže vlastně i to je něco, co vlastně jako kdyby vylaďuje a nějakým způsobem harmonizuje tu hormonální rovnováhu a i ženy. psychiku. No to rozhodně. Protože taky to může být náročný v tom období. Je. Pro někoho. No a když teďka jsi mluvila i o těch knížkách, kde jsi hledala nějaký ty informace, dobře, ne jako všude všechny asi byly jako super, který by ti pomohly, ale kde třeba hledat ty relevantní nějaký informace o tom období, víš, ty jsi četla knížku Bohyně nestárnou, že? Jo. Ta knížka mě přijde úplně skvělá. Takže doporučuji tuhle knihu a pak menopauza. Manifest menopauzy, to je právě o té Jane Gunter, ona je kanadská gynekoložka a je skvělá. A já jsem od ní četla Bibli vagíny, to taky moc doporučuji. Jakože je to psaný tak jako odborně, prostě úplně... Jo, je to psaný odborně, ale zároveň lidsky. Jo. Takže to jako rozhodně doporučuji a vyvrací tam prostě takový jako základní věci, takový ty mýty, co se šíří tady, včetně toho, jak moc si umýváme vagíny, snažíme se je vyplachovat prostě, aby byly super čistý, krmíme se tabletkama, který nám mají způsobit to, že bude naše vagína vonět po ananasu a všechny tyhle úplně blbosti, tak tam vyvrací, za co jsem hrozně moc vděčná, takže to doporučuji a Manifest menopauzy od ní je taky perfektní. No ale já mám ještě jednu knížku a já jsem si myslela, že jsem si ji vzala, ale místo toho jsem si vzala knížku o penisech, takže to se nehodí, ale jmenuje se to Naked at Our Age. A je to hrozně hezký. A je tam právě psaný o sexualitě po 50. A je to fakt krásný. Je tam prostě hrozně hezký přístup jako k tomu sexu a nějaká jako adaptace na nový způsob sexuality, jak se chovat k tomu tělu, prostě co můžeš zkoušet. Zároveň tam sdílí příběhy různý lidi a je to hrozně hezký. Je to jenom v angličtině, ale doporučuji. Já ráda čtu. O té knížce slyším poprvé. Jo. Takže můžeš to brát jako pro cvičování angličtiny, je to krásný, ráda ti ji půjčím a mě to prostě baví o těchto věcech pořád číst. Teď ještě mě napadlo vlastně jako filmy, protože já jsem žena, pak posílám vždycky po workshopech, tak mám takový svůj jako rituál, že pak píšu jako hezký mail těm účastníkům a vždycky jim tam vyberu nějaké jako filmy zajímavý nebo třeba knížky, kterým doporučuji, aby potom četli nebo se podívali, aby se mohli ještě dovzdělat a dojíždět si na té vlně. Na té workshopové vlně, přesně tak. A jeden z těch filmů, který mě fakt jako hodně zasáhnul a už jsem ho viděla několikrát, bylo Hodně štěstí, pane veliký, nebo Good Luck to You, Leo Grande. Na tom jsme byli v kině spolu. Jo. Tam hraje Emma Thompson a mě to prostě dojímá. Mě dojímá teda nejvíc ten konec, ale jaký vlastně jsi měla ty dojem z toho filmu? Zanechalo to v tobě něco takového hlubokého? No zanechalo. Jak chceš slyšet co hlubokýho? Ne, klidně něco plytkýho. Ne, ale víš, nebo úplně jako mě vlastně jako nejvíc dostává ten moment na konci, paradoxně. Jak ta Emma Thompson, nebo Nancy se jmenuje v tom filmu, tak stojí před tím zrcadlem, úplně nahá a najednou se jako přijímá, víš, taková, jaká je. A to je pro mě úplně nejsilnější a od toho brečím vždycky. Ty víš, že my to s tou nahotou máme trochu, takže jezdíme Ty víš, Zuzi, že my to s tou nahotou máme. No tak od malička, že jsme jezdili. Já jsem jezdila od malička. Já jsem šla na Slanec ještě. Jo. Takže já jsem si úplně nemohla vybrat, ale jsem za to narodila v Nudakempu. Já jsem se skoro narodila v Nudakempu. Takže pro mě tohle jako je nejvíc transformační. Jako prostě vnímat to své tělo a být prostě s tím 24 hodin denně a zažívat tu svobodu a tu volnost. Samozřejmě není to tak, že bych to měla, že bych se tím někde... Prostě mě to přijde přirozený. Jako v tom prostředí, u toho moře, kde jsou tam prostě i ti ostatní lidi, že jo, tak najednou prostě jsou si všichni rovni. Každý prostě ten člověk jako najednou vnímáš úplně jinak. Je to tak, najednou jsi v ráji.
Jo, dobře, nebudem tady dělat reklamu na... Ne, asi nebudeme dělat nudismus. reklamu na nudismus. Ale jenom, že to souvisí i s tím přijímáním toho těla. Ale určitě to s tím souvisí. Ale vnímala jsi třeba nějak ty změny svýho těla? Po tom období? Jo. Mhm. No, já jsem je vnímala jako pozitivně. Najednou jsem měla větší prsa, mám pocit. Můžeme z toho udělat reklamu na menopauzu? Ne, tak já nechci zase jako tady, že? No, jako žádný jiný změny zatím nevnímám. No třeba někdo popisuje, že jako přibírá na váze po té menopauze a že jako, že jo, tak já jsem se dočetla třeba, tak kromě samozřejmě jako příběhů sdílených, tak jsem se dočetla, že hlavně v oblasti břicha. To je pravda. Takže možná trošku jako to cítím, ale já jsem měla vždycky takový jako bříško, akorát teďka, no tak možná jo. Tak když s ním prostě plech buche, tak samozřejmě se to bříško... Tak to ale jiný, máme, tak jinak... to už za to nemůže menopauza. Právě. Takže ne. Jakože, co mě ještě přijde hrozně důležitý, tak pohyb. Tímhle zdravíme našeho osobního trenéra Míry Sokola. Přesně tak. A hlavně zase je to o hlavě, že? Jako je důležité prostě si neříkat tohle jako už ne, nebo to nejde. Navíc jako Míra, ten nemá žádný zábrany a žádný bariéry. Tam prostě má pocit, že člověk v každém věku jako dokáže všechno. Takže s tímhle nastavením potom se pracuje a je to tak. Takže to je taky důležitý. Jako si neříkat, jo, tak tohle už ne, to. A takhle to ale ve všech oblastech. Jo, takže si myslím, že pohyb je hrozně důležitý. Jako i z pohledu jako benefitů zdravotních, že jo. Takže. To určitě jo. Takže hýbejte se, mějte dostatek orgazmu a... Milujte se a vlastně už se nemnožte, protože to už je vyřešené. To už je vyřešeno. Takže svoboda. No a kdybys měla popsat 3 slovy to období. Ty jsi složila z báseň. No, ale to už teďka to je dlouhá, to už bych neřekla. To nevadí. Ale tak 3 slova. 3 slova. Nekonečné, potěšení, v moudrosti a uvolnění. Wow. Ale to je úplně teďka nesmysl, co jsem řekla, takže jako 3 slova nedokážu úplně říct. Tak dobře, tak doporuč hračku na tohle období. Tak to jo, to rozhodně jako vím, jakou hračku doporučím. Takže je to podtlaková hračka. Takže jakože my tady máme. No ale tak máme, je to obdobný. Jo. Mám myslím, že s touhle bys byla taky hodně spokojená. Takže to je tady... Nevím, no, můžeš to ukazovat klidně tady, to je asi teďka úplně... A to je hlavně jedno, já myslím, že potřebuješ ten název. Jmenuje se Coco a je to od Puissant, což je francouzská značka a Puissant dokonce v překladu znamená silná, mocná ve svojí síle. Tak to, vidíš, to jsou ty slova, které bych řekla k tomu období. A to je přesně tahle hračka. A budete ji v téhle jako modré, královsky, a nebo i v červené. A ona je taková jakože flexibilní, má kombinaci právě podtlaku a vibrací a dá se dobře nastavit a dá se s ní hezky i jako masírovat. Je taková fakt, má ideální tvar, ideální funkce, je fakt perfektní. A není to takový jako přepal, jako nejmenovaná podtlaková hračka, která je hodně oblíbená na trhu a já ji moc nedoporučuju, protože k ní mám svoje nějaký připomínky, ale tady tahle taky jako perfektní. Takže tu doporučujeme moc. A samozřejmě jako vždycky se můžete stavit do rozkoše a já vám moc ráda poradím, protože mě tam skoro vždycky najdete. A nebo i... A jenom chci říct, že je důležitá ta sebepéče a nepečovat jenom o to, co je vidět, ale nejvíc pečovat o to, co není vidět, protože tam to všechno začíná a končí a tam je vlastně to místo toho našeho potěšení v tom životě. No a kdybys měla dát jednu radu sama sobě, ty nemáš ráda takové otázky, ale kdybys měla dát radu sama sobě jako svýmu mladšímu já,
Před tady tímhle obdobím, co bys mu řekla? Není se čeho bát. Není se čeho bát, budou větší prsa. Jo. To je hezký. No ale ještě s tím tukem. Tak mně přišlo hrozně zajímavý, že vlastně... A to mě teďka úplně jako uvolnilo a úplně jsem ještě začala to své bříško milovat ještě víc, protože... Ale je to tak, ale právě. Tam se tvoří... Tak tam samozřejmě jako, že jo, jako hlavní produkce toho estrogenu tak probíhá ve vaječnicích, ale právě když jako ustoupí tady z té scény, tak přichází právě, jako se to trošku přemění, přeorganizuje. No a ty adipocity, ty tukové buňky, tak mají jako taky schopnost produkovat ten estrogen, takže oni vlastně jako tak trošku převezmou to kormidlo a podporují tady to období. Čem se směješ? No. Představuji si námořníka s kormidlem? Ne, to vůbec, ale jenom si představuji, jak teďka každý bříško bude najednou vypadat úplně jinak. Že? No přesně, ale jde o ten pocit. Taková továrna na... Přesně tohle, to není tuk, to je továrna na estrogen. Ale je to pravda, pravda. A mně přijde, že důležitý je, všechno je to v hlavě, že jo. Já už tady opakuju po tisící, že mozek je největší sexuální orgán a stojím si za tím a všechno to stejně prostě odehrává v hlavě. A to neznamená ale, že jako budeme stimulovat tady si jenom hlavu, ale s tím souvisí i celé tělo, ale je důležitý jako ten úhel pohledu. A když si řekneš fajn, jako je to v pohodě, vstupuju do období, ze kterého nemám mít strach, prostě naopak mě to přináší tady tohle, když probíhají nějaké ty hormonální změny, tak prostě to nějakou dobu si tím projdu, ale není to konečná a čeká mě další skvělý období, kdy si užívám sama sebe a myslím si, že i jako archetypálně, tak ta královna prostě je taková, že vlastně už ví, co chce a už je tam ten větší fokus třeba i na ní, protože i ta žena, tak mně přijde, že má pořád v sobě strašně moc takové té pečující složky a toho, že jako pořád, že ho pečuje o ostatní všechno a najednou ten fokus trošku začíná být víc jako na ní. Je to přesně tak. A v té knize Bohyně nestárnou, tak ona právě mluví i o tom, jak tady tohle období v životě té ženy, jak je vlastně i z ekonomického pohledu strašně jako výhodný a důležitý pro tu společnost. To rozhodně. Protože ty ženy do sebe, že jo, začínají víc investovat, že jo, kupujou si prostě hezké oblečení. Teď myslím na paní Zemanovou. Protože už mají v tom styling studio. V tomhle období už samozřejmě jsou finančně trošku někde jinde, než když byli, prostě když byli v pubertě, že, tak tam jako a chcou vypadat hezky, takže dávají prostě milion různých, nechci říkat milion, ale spoustu peněz do ale i miliony krémů, všech výživových doplňků. V tomhle já teda nejsou úplně, známe se. No jasně. Výživové doplňky. Hlavně já nemám tu disciplínu. Ale proto je tady máme, ale tohle jsou. Takže u mě to většinou probíhá tak, že si vezmu jeden, druhý, třetí a pak po nějaké době to jde do koše, protože už to má po expiraci. Takže tak to prostě jako mám já, ale zase si dávám, ale zase si kupuju třeba jiné věci, že jo, radši si koupím něco. Takže každý to nějak má, ale jenom chci říct, že jako ženy v tomhle období prostě jsou pro ekonomiku velmi přínosný. Ano. Takže je to pravda. Takže to je třeba jeden úhel pohledu. Takže hýčkejme si je. Jo. A hýčkejme se. Přesně. A hýčkejme se. To je důležité pro všechny ženy v každém období. Což mě přivádí ještě k teda jako poslední otázce a to je, co myslíš, že může udělat muž? Jako když má žena partnera, tak co může pro ní udělat ten partner v tomhle období? Co by jí pomohlo? Víš, jako to je taky docela důležitý. Já si myslím, že to je to kouzelné slovo a to je komunikace. Komunikace. Ne, takže ne ale komunikace. Takže mluvit, sdílet, vidíme to. A to mě právě přijde hrozně hezké, když je možné jako si s tím partnerem o tom mluvit. Ale první je to, aby ta žena byla schopná to téma otevřít, že? Aby ona s tím byla v nějakým
souladu, nebo aby prostě si to srovnala, že jo, sama v sobě a pak je možné to komunikovat, protože to si myslím, že je úplně nejvíc potom důležitý a podporující i právě v tom nastavení si třeba nějakých nových hranic nebo nových způsobů nebo prostě toho, co a myslím si, že ti muži jsou tomu otevření, akorát čekají na to, až ta žena prostě jim to dovolí a otevře to téma. Jo, protože... A to vlastně i na tom workshopu, teď jak jsme byli, tak to tam sdíleli některé ty ženy a bylo to hrozně hezky, jak vlastně to mají jako kdyby v té komunikaci s tím mužem otevřený. Takže to si myslím, že je jako hrozně hezky a důležitý. Když to je takhle nastavený a jde to. Komunikace je naprostý základ. A samozřejmě, co těm mužům neřekneme, tak to neví, že jo. Nemají, mně se hrozně líbí to přirovnání, že nemají křišťálový koule. A je to pravda, je to pravda. A fakt nečtou myšlenky. A to si myslím, že nikdo nečte myšlenky, takže musíme si to říkat. Od toho tady máme ten dar té řeči a obzvlášť v tomto tak jako nečekat, že ten druhý to nějak zázračně vycítí. Ne. Ale to neplatím tady pro tohle. Neplatím, ovšem, jo. A dá se o tom mluvit hezky. A vím, že úplně na to nemáme třeba tady jako slovník a je to takový těžký téma na vyjádření, ale je to prostě hrozně důležitý, takže mluvte spolu. A mně přijde ještě důležitý obecně, jako mluvte o tom, s kým vám to je příjemné. Otevírejte ty témata s ženama. Důležitě mi to přijde i sdílet to s těma svýma dcerama, protože si myslím, že i pro ně vlastně potom z toho si odnáší ty informace a až třeba oni budou se blížit nějakému tomu období, tak vlastně už budou vědět. A to si myslím, že je hrozně důležitý a hrozně hezky a hrozně potřebný. Je to tak? No tak jo. Máš něco, co bys chtěla říct na závěr, mami? Já myslím, že žádný závěr není, protože všechno má pokračování. Takže pokud něco máš, tak to řekni ty. Ne, já jsem ti jenom chtěla moc poděkovat a říct ti, že seš neskutečně odvážná, statečná a že jsem na tebe hrozně pyšná. Nejenom, že se mnou tady šla do toho projektu a že to se mnou tvoříš, ale že to se mnou žiješ a že to sdílíš a no, znamená to pro mě hrozně moc a myslím si, že i pro spoustu ostatních žen, ale i mužů a všech, kteří nás sledujou. A děkuji ti za to. Já teda ještě řeknu fakt poslední slovo, protože teď mi došlo, že aby teda jsme vlastně dali odvahu těm, kdo to třeba nezdílí nebo o tom nemluví, ty jsi jako dítě byla neskutečně stydlivá. Strašně stydlivá. Jakože úplně moc. A já jsem zase jako nebyla otevřená v téhle komunikaci, co se týká sexu a vůbec. Jo. Takže já jsem to až tak moc nezdílela do určitého období. Takže mně přijde jako neuvěřitelný, že to, že my spolu jsme otevřeli tu komunikaci, tak to mně přijde, že to je přirozený. Ale to, že to tady budeme sdílet veřejně, tak to bych jako si v životě nemyslela. To je pravda. Jakože je pravda, že já jsem byla to nejstydlivější a nejvíc tichým dítě vždycky v místnosti. Takže je to neuvěřitelný. Jakože kdybych teďka přišla za malou Zuzankou a řekla jí, že za pár let tak bude dělat něco takového, tak podle mě se zavře do pokoje, namaluje obrázek, pošoupne mě ho pod dveřma s tím, že to v žádném případě ne. No, takže není to ztracený a mluvit o tom můžete všichni, stačí jenom trošku odvahy a vlastně stát se zranitelnými. Včera jsem viděla takový film a tam právě se o té zranitelnosti mluvilo a to mně přijde, že je úplně jako velký téma a dovolit si být zranitelný. Mám pocit, že dneska jsem si vlastně taky dovolila tady být zranitelná, ale myslím si, že to je ten největší život a to nejvíc, co vlastně můžeme dát sami sobě, ale těm ostatním. Takže tak. Takže já děkuji tobě. No tak jo. Takže děkujeme, že posloucháte náš podcast a budeme se těšit u dalšího dílu, který teda nejspíš nebude tady s mámou, ale určitě to není poslední díl, který tady spolu točíme a děkujeme, že podporujete Rozkoš
A budeme se těšit třeba samozřejmě na Staroměnské 15 v Brně, kde nás můžete přímo navštívit a většinou jsem tam já, občas jsem tam i s mámou a můžete si vyzkoušet všechny hračky, ne jakože úplně vyzkoušet, ale jakože osahat a zkusit si, jaký mají materiál a jak vybrují a ráda vám poradím vždycky s čímkoliv tam budete potřebovat, s výběrem a těším se. Tak jo, mějte se rozkošně. Ahoj.